policie v akci dnes objeví zraněného muže? Co se stalo? Dostal jsem pepřovým sprejem od jedné holky. Tady myslím, že jsem ji viděl párkrát. Tamhle ta holka to byla, jo, tamhle ta holka. Zjistí, kdo vyhrožuje mladé slečně? Proč mi to neřekla, že ti něco přišlo? Protože jak mám vědět, že to není ta osoba, co mi píše ty zprávy? Můžeš mi vysvětlit, jestli tohleto telefonní číslo je tvoje? Na ulici vyřeší parkování čtyřstopého vozidla. Tady kočárek nějaký. No ale fakt je tam živý dítě. Ten nikdo nikdo není, vy. Jehož majitelka se zrovna příkladně nechová. Jo, je moje. Máte s ním nějaký problém? Je vaše povinnost se starat o dítě. Já se o něj starám, já na něj koukám. Ne, nestará. No, paní měla 6 piv velkých a 4 no, panáky. No, já už nezačila. Sakra! Poté si dáme případ malinko lehtivější. Já jsem našla takovýhle letáky tady kolem baráku. Který ale není tak jasný, jak se zprvu zdá. To je něco strašného. Tady tu fotku měla můj bývalý přítel. Jdem se podívat za tím panem Stránským, co nám k tomu řekne. A nakonec se projedeme Prahou za uměním. Stal se nám tady takový nepříjemný incident, že jedné z našich žákyní zmizely housle. Je to zhruba tak půl hodinky zpátky. Jak víš, že to udělala ona? Ty jsi udělala? Byla tady včera poslední, tak kdo asi jiný, ne? Ano, kdo jiný než naši policisté může i tuto věc objasnit. Přestaňte se hádat. Otevři tu svoji. Otevři tu skřínku. Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Čím větší město, tím více přestupků a trestných činů. Tak to prostě je. Nadpraporčík Danuše Doudová a praporčík Milan Janeček hlídkují v nejlidnatějším městě Česka. Při své službě mohou tedy očekávat vše. Doufejme, že už bude klidná služba. Já 100, máme vás tady. Stovko, slyším, povídej. 107, krádež houslí, v hudební škole, nahlásil profesor Tomáš Veselý. Adresa je Vítková 24, Karlín. Potvrzuji, za chvilku jsme tam. Krádež. V českém hlavním městě neexistuje běžnější trestný čin. Jen za minulý rok bylo v Praze nahlášeno 30 000 krádeží. Dobrý den. Jste na volu? Jo, my jsme vás tady přivolali, stal se nám tady takový nepříjemný incident, že jedné z našich žákyní zmizely housle. A vy máte co společného? Já jsem učitel hudební nauky a právě když jsme měli začínat hodinu, tak jedna z mých žáček přišla a řekla, že se jí vlastně ztratily housle z její skřínky. Je to zhruba tak půl hodinky zpátky. Takže jsem obratem hned volal k vám na ústřednu, aby co nejrychleji. A to bývá obvykle, že si ty nástroje dávají do skřínky. Ano, ve skřínce mají normálně, ale já tady už pracuji 7 let. A to byla zavřená, otevřená? Šatna je normálně otevřená a mají do ní vlastně všichni žáci, nebo vlastně i kantoři během celého dne přístup. Nebo dá se říct dokoliv, kdo se dostane do školy. Když jsme se s panem profesorem blížili k šatně, tak jsme slyšeli mohutný řev. Netušila jsem, co to je, pan profesor taky ne. Jak víš, že to udělala ona? Ty jsi udělala? Byla tady včera poslední, tak kdo asi je ne? Která je tvoje skřínka? Snad jedno. Která je tvoje? To je jedno. Není to jedno. Odpovídej. Já chci svoje housle. Která je tvoje skřínka? Která je tvoje skřínka? Taky otevřený. Povejte se slušně tady k policajtům. Nejsou tam, no. Jak bych tam asi mohli být, když mi je ukradla? Prvně jsem vyzvala Alici, aby otevřela svoji skřínku, aby jsme se opravdu přesvědčili, že ta skřínka je prázdná, protože i to se může stát, že ta holka si tam ty housle schová a zbytečně to hází na tu druhou, aby se jí pomstila za nějakou holčičí věc. Skřínka byla otevřená, žádné housle tam nebyly, proto jsem vyzvala Soňu, aby tu svoji skřínku otevřela. Přestaňte se hádat. Otevři tu svoji. Otevři tu skřínku. Nebo zavoláme tvoje rodiče. Zavoláme tvoje rodiče, otevřeme to za přítomnosti. Máme to opakovat ještě jednou. Otevři svoji skřínku. Nebo paní s náma. To jsou moje housle. Ty stoupni tamhle a nech jí na pokoji. Ty tu skřínku otevři. Dělej. Jako, dobře, nejsme kamarádky, ale tohle snad nemusíš. Ticha.
na ateliéru. Můžu? To je. Když byla skřínka otevřená, housle jsme tam neviděli. Ale viděli jsme tam fotografie jejího profesora. Soňa, můžeš mi vysvětlit, kde jsi vzala ty fotky? Moje fotky? Tak to nebo můžeš mi to nějak vysvětlit? To nás nezajímá. No počkejte, mě tady to zajímá, protože jsou tady její spolužáci a moji kolegové. A jako tohle je věc, která by mohla vyvolat docela hodně pochybnosti. A já bych z toho mohl mít jak pracovní, tak i jiné problémy. Jasně, to vás chápu, takže my si to vyříkáme na vyšší úrovni a my se budeme zabývat. Okamžitě to sundej ty fotky a hned. Tohle to nepřichází v úvahu. No jsou. Kde prodává? Ty školník, to je školník. Počkej, Alice, počkej. Jakmile pan školník se rozběh po schodech, bylo určitě jasný, že prostě je pachatelem, protože neměl by jiný důvod utíkat. Jak to udělal rozhle? A proč utíkalo? Proč utíkalo? Všichni jste sebral, kde jste udělal rozhle? Všimnul jsem si, že pan školník není hromusný postavy a když jsem se za ním začal rozbíhat, viděl jsem, že nebude žádný problém zadržet pachatele. Kam jdete? Kam jdete? Počkej, až se mnou. Alice, počkáš. Policie by měla být jako první v chytání pachatelů a ty další lidé by měli čekat někde v pozdálí a přiblížit se k němu až na vyzvání. To jsou oni? Tady. Co to oni? Jo, to jsou moje housle. Otevři je. Jsi to v pořádku? Jestli tam něco nechybí? Dobrý. Jaký důvod byl k tomu? Ocesit. Holky se nemají rádi, no tak jsem myslel, že prostě se to... Oni přece žádný důvod, ne? Že to prostě padne na tu druhou. Už jste někdy takovýho něco udělal? To bych měl takovýho dělat. Jako nechcete mi říct, že to je vaše první krádež? Jako není problém si to zjistit. No, tak možná není. No. Takže pojedete s náma na služebnu. Alici jsem odvedla zpátky do šatny, kde jsem ji vyzvala, aby se té své spolužečce omluvila, protože ji nařknula neprávem. Alice, jak jsi ji omluvil? Tak promiň. Já jsem se o ně prostě bála. Přijmeš tu omluvu? Holky, podejte se ruce. Čup. Tak. No ty první, ty jsi jinoško. Nemusíte se objímat, podejte si ruce, ať je tady klid a už se k sobě takhle nechovejte, protože ještě jednou a půjdeme spolu to řešit do ředitelny. Protože to, jak jste se chovali tady k policistům a částečně i ke mně, tak to neexistuje. Takže doufáme, že v tomhletom případě už se tady neuvidíme, ale asi bereme sebou. Děkujeme. Krádež v hudební škole tady dopadla poněkud jinak, než se na první pohled zdálo. Soňa sice Alici po dnešním trapném odhalení vysloveně nenávidí, ale přesto by housle neukradla. To školník, ten evidentně zábrany nemá vůbec žádné. Opřít. Dobrý. Pomalečku líst. Kde máte doklady? Jsou košilády. Takže šahám do kapsy košile, občanský průkaz, podej mi. Delta 107-100, jak mě slyšíš? 107-100 slyším, povedej. Potřebovala bych ilustrovat. Miroslav Řezníček, narozen 20.67, bytem Antal Stač... Potřebovala bych zjistit, zda není v pátrání, zda ho neschání že nějaká jiná součást a jestli náhodou není v podmínce. V ilustraci jsem zjistila, že školník má už nějaký vroubek a dokonce zakrádeš a je v podmínce až do roku 2019. Díky moc, vezeme ho na šetření a k nám na služebnu. Děkujeme. Jak dlouho pracujete v té škole? Miroslav Řezníček zřejmě žáky školy okrádá už několik let. A kdyby jenom je, jde totiž o zloděje profesionála.
Jmenem zákona už to tady bylo. Po dvou dnech přišel a teďka nás tady ohrožuje. To jako připadá normální ožrace a mít u sebe takhle malý dítě. Tak ty jsi se rozhodl, že odejdeš z domu? Jsi v pořádku, stalo se ti něco? Rána, najednou, bum, přiletělo ze zhora. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.